Takže dámy a pánové, já vás zdravím u mého historicky prvního pořadu z naší série Paříme s Crosbym. Ne, opravdu, teď mě to napadlo. Takže já jsem si to tady už trošičku předpřipravil, protože já znám takový ty super díly, jako teďka třeba dělal House z Minecraft boxu, že hledal, myslím, 2 nebo 1 díl, hledal prostě někde, kde se usadí, a já jsem na tohle čekat nechtěl, takže jsem se už zařídil a po dlouhém hledání, já nevím, jak jsme daleko od spawnu, je to tak 200 metrů, jsem našel NPC vesničku, kde bych se zatím mohl jakožto takový příživník usadit. Tam vzadu mám značku, je to asi taky zhruba 200 metrů, ještě míň. Tam je taková ta, jak je tady ta džungle, tak tam je taková ta pevnost té džungly. Tady je asi zřejmě nekonečná poušť, díval jsem se, nevím, nerozumím tomu, to je někde zombík. Kde je zombík? Takže tady někde bude dole propast. No, každopádně, co my jako první uděláme, je to, že se podíváme do kovárny, tam už jsem se díval, jen tak jako s předstihem, jsou tady 3 chleby, 2 gold ingoty, helma, pickaxe a meč. A já nevím, asi semka půjdu, tady se mi docela líbí. Co nabízíš? Za 9 uvařených ryb 1 emerald, tak to si opravdu štědrý, kamaráde. Co nabízí doktor? Doktore! Za 30 papírů 1 emerald. Aha, za emerald 3 glowstony. Za 22 uhlí 1 emerald. To jsou štědré nabídky. Kromě toho glowstone, to se mi docela líbilo. No, každopádně, co my uděláme? Že zbavíme vesničku od kaktusů, protože no vlastně já nechci, aby se mě ti vesničani zabíjeli, protože oni mají, neříkám, že jsou to výhodné nabídky, ale třeba jednou využijeme a proto nechci, aby mi umřeli. Další věc, vůbec jsem si nepřipravil, o čem dneska budeme mluvit. Každopádně říkám moc každopádně, to je taky pravda, ale když nevím, o čem mluvit, tak si vyberu nějaké téma. Dnešní téma bude to, že bych chtěl říct Jiřině Jiráskové, odpočívej v pokoji. Myslím si, že si to zaslouží od každého z nás, protože je to fenomenální česká herečka. Já jsem ji měl opravdu velice rád. Ještě nějaký kaktus, jo, tam. A další téma, protože to bylo takový krátký, volte France! Ne, mě opravdu politika vůbec nezajímá, ale myslím si, že náš český prezident by měl být Franc. Jo. Teď jsem chtěl tady si vzít opilí a tohle jsou brambory. To je asi poslední dobou jediná výhoda těch, jak se to... Bože, Lorenzo, uklidni se. Jediná výhoda těchto vesniček poslední dobou, že tady rostou i ty neobvyklé suroviny. Jako jsou třeba brambory. Ale třeba by tady mohla být mrkev, kterou tady nevidím. Tohle není mrkev? Ne, to jsou taky brambory. Tak to je problém. No to je jedno, třeba najdeme někdy ještě jinou vesničku. Do průzkumu bych se dneska ani nepouštěl, protože bohužel mám na vás jenom pár minutek, drahouškové. Pak vás budu muset opustit. Taky se mě tady docela dost líbí, že vlastně ty brambory a ta mrkev. Aha, já jsem to zasadil špatně. Je jakože vlastně, jak to říct nějak pěkně, jo. Že si semínka vlastně tady vůbec nejsou, podle mě za nedlouho. No, myslím si, že přibydou, ale teď se mně to líbí, takhle. Že vlastně mně stačí ten samostatný produkt, jako
jako semínko. Ale myslím si, že nebude trvat dlouho a inženýři z Mojangu vymyslí nějaké extrémně super semínko. Ale vlastně, když si vezmeme ty brambory, tak pokud dobře vím, když jsem zasazoval brambory, tak ty brambory se tam dávají celý, že se tam nedávají semínka. No, to je jedno, tady nekonečný zdroj vody, ještě si ho trošku upravím. Vlastně kdybych měl nějaké bloky, tak bych si je mohl upravit hned, ale... Jo, co jsem to chtěl? Chtěl jsem nás zbavit těch otravných zombíků a chtěl jsem hledat ovečky. Protože ovečky jsou velmi důležité. Ne, chtěl bych postel. Takže jdeme hledat ovečky, jídlo máme, všechno máme. Mohl jsem si ještě udělat chleba. Oceloti. S tím jsem nepočítal. Velká výhoda. No dál, co bych vám řekl dál? Že zabijeme slepičku. No a teď, když už jsme dál od vesnice, tak vlastně můžeme říct, ti vesničani jsou takový žgrti, tyjo, to je strašný. Ty nabídky jsou opravdu velmi výhodné. Co dodat? Já jsem si tu vesnici, označil jsem si, ježiš, já jsem chytrý. Ty jsi takový chytrý chlapec, Lorenzo. Jsi vlastně, každý ví, že jsi multitalentovaný blázen a chytrý člověk, po kterém každá dívka touží a chtěla by s ním být. Ale no, čas od času se musím pochválit. Co to tam je? Kostia, kostlivec. Mám šíp v hlavě. Jak si dám na ten šíp si dám helmu. Zdar chlapi, vás nepotřebujeme. My potřebujeme ovečky. Jak se volá na ovečky? Napište do komentářů. Ne, tam je další kostka. Pomoc. Tam je creeper. Pojď. Hahaha, vyhrál jsem. Crosby. Ty jsi takový multitalentovaný, ty vždycky vyhráváš. No a já už nevím, co vlastně mám vám říct. Co bych vám řekl? Tak já vám řeknu, co mám rád. Já mám rád. No když já vlastně ani nevím, co mám rád. Já mám rád spoustu věcí. Ano, mám rád zasněžené svahy. Mám rád přírodu. Mám rád školu. Mám rád... Co mám ještě rád? Jo, mám rád zdravou výživu. Mám rád... creeper! Ty vole. Pardon za to slovíčko, ale... Já si myslím, že v mém postavení byste udělali úplně to samé. Jsme hluboko v poušti, asi 300 metrů od naší skvělé vesničky. A Crosby nemůže pořád najít ovečky. Tam creeper... Jo, tak je brzo noc, protože vlastně jsem hledal tam toto. No vy víte. A proč tady chodím po stromech, když je dole zombie? Přežiju to? Hezky. Přežil jsem to. Netopír. Zombie. Ne, to nebyl dobrý nápad jít dolů. Tak... Crosby, ty nejsi takový chytrý. Doufám, že jsem nikde neřekl Lorenzo, protože
Já jsem vlastně z svého starého kanálu Lorenzo. Nejsem zvyklý na to říkat Crosby, ale já jsem Crosby. Já jsem Crosby. Moje je to ovečky. Jo. Ne, tady s těma přezdívkama to je trošku složitější. Já jsem vlastně dřív vždycky měl nick Crosby, ale potom jsem vlastně hrál, to byla za Combat Arms, a tam už byl nick Crosby obsazen, tak jsem si dal nick Lorenzo. A já si těch oveček tady zabiju víc. Je vajíčko. No, jak to vlastně říct, no a on už byl obsazen a potom já jsem dělal tak to je lepší ten Rotten Flash, ne? No jasně, že jo. Já jsem vlastně potom dělal let's playe, nebo začínal jsem s Combat Arms v let's play a potom, když jsem se dostal do fáze, jak pojmenovat svůj kanál, tak mě přišlo blbý pojmenovat ho Crosby, když vlastně hele, kam jsme se to až dostali. Ale je to tam, tady je ta pevnost, ale já tam nemám odvahu vkročit. No mám, protože mě tam nic nečeká, ale prostě si to necháme na jindy. Dnešní díl je takový čistě farmářského druhu. No a vlastně tady někde byl spawn. Ty vole, já jsem selek. Moje životní trauma. Tady je láva. Tady jsou krávy. Tady je oveček a kráv, proč jsem si jich nevšiml, sakra? Tady nebyly, jo. Jej, kůže, vykupujeme kůže, králíčí kůže. Teďka vykupujeme kraví kůže. Kravičko. Kravičko. Ty nejsi kravička. Jdeme další kostě. To mě bude krásně všechno rychle růst. Potom kolik jsem zabil dneska kostlivců. Já mám šíp v noze. To je luxusní doplněk, šíp v noze. Možná by Mojang měl udělat něco jako, že šíp by se mohl dávat na části těla. Ale no. Důvod, proč zabijím tyto nevinné ovce, je, že potřebuju něco pořádného sežrat. Jsme kostlivec, tam nepůjdeme. Protože vlastně, když se díváte, tak ty brambory nejsou úplně ideálním řešením. Prasátka! Tam je naše vesnice. Nenad naší zemi, vesnicí. Proč? Už nemám hodinku. Tak. Nehoň ho! Co pak je to tvoje stará? Tak. Blum. Aha. Zrada, dámy a pánové, já nemám dřevo. Tak jde na dřevo. Ukaž, kdy bude konec noci. Proč nemusíte všichni pořád lekat? Level 5. Jaký to krásný zvuk.
Musíme se vypravit do daleka, tam ne, tam je moc kostlivců. Pardon. Dneska jsem měl svíčkovou k večeři. Jestli si myslíte, že jsem tak nobl, tak to není pravda. Ve skutečnosti jsou to zbytky z neděle, ale to je jedno. Ano, prostě jsem měl svíčkovou k večeři a docela mě nadýmá, takže se omlouvám za moje případné, jak to nazvat, příhnutí. A nyní se, dámy a pánové, díváme na velmi zábavné sněžení, jako je u nás venku. Sněžit by nemuselo, nesnáším sníh! Sněžit by nemuselo, ale bohužel sněží. Tok. No už jdete ven, no sláva doktore, co nabízíš? A ty nabízíš co? A to jste vy, tak to běžte do háje. Je dobré, že jsme tak blízko zdroje tady toho tmavého dřeva, protože to je pro mě jedno z nejhezčích dřev. Uhni. A já se tam sám nevlezu. Dobré. You can only sleep at night. Tak. A nyní, co budeme dělat nyní? Nyní si uděláme truhličku. A nyní si uděláme druhou truhličku. A 2 truhličky nám budou stačit. Tam jen ty podělaný. Dáme. Dát je sem. Tohle dáme pryč. Jo, už vím, co jsem chtěl. Já jsem si chtěl udělat sekeru. To nebude stačit. Ne, to není sekera. Tohle je sekera. Ne. Tohle tu nepotřebujeme. Tohle tu taky nepotřebujeme. Tak. 5 schodů. 5 schodů. To je velice moc. 5 schodů. Kam dáme těch 5 schodů? To je takové zajímavé slovo, 5 schodů. Ale nevážně, říkejte si 5 schodů. Asi si udělám železné dveře. Pojď, co jsem to udělal? To uděláme tak, 1, 2, 3, to bude stačit. Ano, to krásně stačí, hop. Ráda. Nebudu vám říkat své zážitky z mafie. Byl mě tu akorát bordel. Magické slůvky. Já jsem si dokonce dal luk jako válečnou kořist. Pírka, stinky, bounce, to si udělám. Tady ty blbosti, co to je bohýl. Potato. A dokud nenajdeme v příštím díle uhlí, tak budu naplno závislý na... Co to vlastně je? Na tomto. Ne až tak přírodním zdroji. Jenom jedna brambora.
Tak. Tak. Dáme si těch 9 brambor do své sbírky, teda 3 brambory, pardon, 9 mám víků. Tak. A máme 5 chlebů, haha. Ne, tam jsem to nechtěl. Ne! Jako je to velice příjemné, že se to dá dávat i takhle, ale někdy mě to opravdu vadí. Co to tady je za polský zájezd? Tak, dámy a pánové. Já si myslím, že by tohle dnes mohlo stačit. Ukažte, no, to bude možná i na 2 party. Uvidíme, možná to aktivuji nějakým způsobem. A děkuji vám, že jste zhlídli můj historicky první díl naší série Crosby paří, nebo jak jsem to říkal, Crosby hraje, já nevím, jak to ještě nazvu. Tady byla jedna truhla, no to je jedno. Tak já si vezmu, proč si nevezmu? Tak. A jménem Celofan vám chci bla. Uvidíme se v dalším díle, nebudu to protávat. Ahoj!